Nazdar! Nazdar lidi! Zdarec, ranec! Je tu Český vidlák a vítejte u tohoto pokračovacího Let's Play na adventní kalendář České televize Dčko 1. prosince a je tu první hra a jmenuje se Super Z Vánoční zápletka. Vítejte u tohoto druhého pokračovacího dílu a návodu na tuhle hru, jak ji dohrát. Tak, kdo jste tu nový, nezapomeňte dát odběr pro více videí, ať vám neuteče ani jedno další video. To by byla veliká škoda, protože tady máme spoustu zábavy s naší vidláckou army a vy jste nejlepší fanoušci a jsem moc rád, že na mě koukáte. Takže to je ode mě všechno. Dejte odběr pro více videí a jdeme na to. Jdeme dohrát tuhle hru. Tak, podívejte se na to, jak ty klubička krásně sfoukáváme dolů. Ale tady pozor, tady bude fukar. Ajajaj. Ale pozor, tady dívejte. Vidíte to? To je taková specialita. To je taková miska otočná. A ta miska způsobí to. Vidíte, můžete s ní otáčet. Buď to doleva, nebo doprava. Tak podívejte se na ten fukar. Dívejte se na toto, jak to je sněžné dělo. Velké. Velké sněžné dělo. No, tak podívejte se, všechny musíme posunout všechny kuličky. No, zatím dobrý. A na plnou parou vpřed. Dívejte se, klubička, to jsou klubička, jo? Všechny je musíme posunout tam, kam patří. Tak, výborně, to bychom měli. Tak, teď se nám tady nahromadili. Ojojoj. A ta modrý se nám tady zatoulalo. Tak. Ne, to zelený, pojď dolů. Pojď dolů. Pojď dolů. Povídám ti, pojď dolů. Tak, výborně. Výborná práce. Tak, a my jdeme pokračovat. A teď to už jenom hezky, spoukneme do cíle. Dívejte se, jak krásně to šlo. Nádherně, jdeme do dalšího levelu, výborně. Tak, jdeme na devítku. Co nás čeká v devítce? Pojďme se podívat. Čeká nás tu 23 klubiček. O, krásně, už tam padají sami. Jak se mně to líbí, tak by to mohlo být celou dobu. Výborně, krásně to jde. Výborně. Výborně a krásně, ale mi to hezky, to je moje technika. Tohle je dobrá vychytávka, určitě běžte nejprve sfoukávat věci, co jsou nahoře. Jo, protože jestli budete sfoukávat věci, co jsou dole, tak to není úplně dobrý postup. Takže nejprve, co vám radím, tak běžte sfoukávat věci zhoru dolů, jo? Tak tady vidíte, má to větší smysl, protože už to máme vlastně hotový. Dívejte se, krása. Ještě jedno zelený tady. Nahoře tady samotný. Tak už ho tam sfoukneme. A je to. No, tak není, ta baňka nám ho rozbila. Zlá baňka. Já myslel, že jsme kamarádi s baňkou. A ono ne. Uf, dobrý, už se to podařilo. Výborně a jdeme do kontajneru. Super. A devítku máme, jdem na desítku. Perfektní. Tak, super. Dívejte, ono to tam padá úplně samo, no to je level zadarmo. Tak by to mohlo být pořád. Tak tady máme další. Ale. Taký zablokovaný. No a co nahoře tady? Klubičko a hop. A je oheň. On tam zhoří. Jak to mám udělat? Jak to mám asi udělat? Jo, já už to chápu. Já už tomu rozumím. Musíme si zahrát panáčku hop.
Dívejte. A vy teď musíte hopsnout sem, ale na druhou stranu, jo? Přesně tak, dívejte, tak a dolů. Aha, tak to moc nevyšlo. Tak pozor, nebojte se, my na to přijdeme. Nedostřelí to, člověče. A ne, nedostřelí. To nevadí. Jdeme nejprve sfouknout tady ty normální. Normální klubíčka. Tohle už je docela těžký level, jsem nečekal. Tak. Ale jo, dobrý, nemusíme to dělat, protože tady už máme splněno, výborně. Nemusíte to splnit. Super. Z toho bychom se zbláznili, kdybychom to měli splnit, víte? Tak, a do iglu. Když to dáte do iglu, tak to vyjede nahoře tady. Mě zajímalo, kde se to objeví. Asi tam nahoře, no. Jo, teď mě to docvaklo. Jasně, takhle, no. Musíte zapojit všechno. Když chcete odpálit klubičko hop, tak musíte do toho dát pořádnou ránu. To je jedna věc. A výborně, už máme hotovo. No, a máme hotovo další level. A máme zbývající klubička. Kam pak spadli? Tady jsou. Odpálíme je. Hop. Funguje to? Jej. Nefunguje. Kašleme na to. Jdeme do cíle. Nemusíme to splnit. Koš se nám otevřel. Takže nemusíme nic řešit. A jdeme hezky dál. A jdeme na 12. level. Výborně. Jde to jako po másle. Podívejte se na to. Špunt zase zamrzlý. Hledal tam Yetiho. Já to říkám pořád. Tak, to je jedna věc, to bychom měli. A jak jsem říkal, nejlepší je jít ze začátku, od konce. Tady je od vrchu. Tak, no, výborně. Tak, hezky, zleva doprava, dívejte se, jak to jde. No, krásně. Výborně, krásně to vyšlo. Tak, a poslední. Pojď. A výborně, máme to. Teď pozor na baňku, pozor. Velký pozor na baňku. Ta baňka je nebezpečná. Nám může zničit veškeré úsilí, co jsme tady udělali do kontejneru, výborně. Tak, jdeme na 13. level. 13. level. My valíme, my jsme Super Z a Super Z je velmi rychlý. Jo, tady jsou ty plamínky. No, takže od vrchu zase běžte. Nezapomeňte na svíčky. No, jinak vám shoří všechno. Tak. Ajaj. Ajajaj, to všechno zhořelo. Tak. Po zhasnutí svíčky můžete bezpečně fouknout fukarem. No a po bezpečném fouknutí fukarem, to je hezky, do cíle.
Tak, hlavně si dejte pozor. Já tě tady nenechám, klubičko. A dívej, už je tady se všema ostatníma. Výborně, krásně, to valí. Valíme. Výborně, výborně, krásně nám to jde. A super, máme to. Výborně, 30, do kontejneru. Zající, ty jsi super set. Tak, máme 14 cíle před sebou a to je pro dnešní díl všechno. Pokračovat budeme v dalším díle, takže určitě musíte dát odběr pro více videí teď hned, ať vám neuteče ani jeden další díl České televize Dčko, kalendáře adventního a dalšího videa. Jste nejlepší publikum, mám vás moc rád, děkuju, že na mě koukáte a budu se na vás těšit u dalšího videa. Mějte se krásně a český vidlák vás zdraví. Ahoj!